že Ládíku a tvoje recitace můžeš začít, je to jenom tvoje. Je chvíle ta, kdy ve vod hlubině zas všecky hvězdy svorně spějí, kdy nahé ženy mužů na klíně se jako liry chvějí, kdy v skalách stříbrem zvoní prameny a slavíkům se z hrdel plameny ve truchlých písní lejí. Sám stojím v snění na pokraji vod, hvězd zářek mytá hustým sítím, vesmírem bez hrází, sám malý bod, já nevím, kam se řítím, jen vím, že v duši ptáků nápěvy, dech květin, vody ruch, žen záchvěvy, vše objímám a cítím. Dobře ty. Jsem dojatý. A teď ještě teda pro slovenské bratry jsem si připravil neméně klasický kousek. A já, protože samozřejmě jsem zběhlý lingvista, tak ovládám i slovenštinu, tak přidám teda ještě jednu recitaci ve slovenštině. Vyletěl sokol, pršelo zmokol. Prechladol, zdochol. That's all? To je celý. OK, tak tohle to bylo taky hodně poučný a určitě jako by výborný na dobrou noc. V tom případě konec Ládíkové recitace. Chtěl bys ještě něco k tomu dodat? Ne, já myslím, že k tomu není co dodávat.